Zdarčici, jak se vede, jak se máte? Já jsem si koupil takovouhle píčovinu z Banguru. Myslel jsem, že do toho hodím ten krásný ledpásek, že jo? By správně, co jsem koukal, měl jít nahoru. Že tady, když si odlepím, moment, tady ten kus, že to tam krásně zapadne. To odlepím celý. Ale tady dá se říct, že ty kabely ty drží perfektně. Jo? Ale tohle, když se podíváte, tak není to úplně nejlepší. Ale tam jsem to ještě speciálně trochu jinak udělal. Jo, tady se dávají kabely. Tady se dává tohle. Tady jsou vidět ty hnusné zdobáčky, jak se to tam o to chytí. Takže pokud předpokládám správně, že by to mělo jít, ten ledpásek na ty zobáčky. Zamáčknout. Tak je to píčovina, protože ten pásek tam prostě nedrží. Vůbec tam nedrží. A pak se to hlavně tady blbě vyndává, protože tady se to musí odsvaknout, tam je malinký zobáček plastový. Tady je to samý. Tady u toho jsem to udělal trochu jinak. Tam jsem vzal tady ten vlastně konec a vlastně tady tím způsobem podobně, no, tady jsem to udělal trochu blbě. Jsem to zkusil zavohnout a to tam drží, jo, to. Ale tím pádem mám tady druhý kus, u kterého to stejně blbne jako u tohohle prvního. Že to nefunguje tak, jak má. Chvilku dáme pauzu, já to jenom odcvaknu. Tak, to. A tady mám chytý přístroj, který teda zapnu. A zapnu ho na pípák. Tak. Bude to takhle vidět na tom videu? Doufejme, že jo. Tak a začneme propípávat, jestli je to dobře aspoň udělaný. Takže tady jeden kabeláž. Dobrý. Taky. Dobrý. Taky. Tak, to by jako fungovalo. Takže, co já jsem si udělal tady, tak si ho taky zkusíme propípat. Musí jít ruku oholou ty káble. Funguje. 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 Taky funguje. Takže je to taky půl na půl, jo? Buď si tam udělat nějakou prasárnu, anebo to udělat jinak. Jak jsem ukazoval. Já jsem myslel, že ty budou tak ostrý, že to propíchnou. Tady ten RBG pásy. Ale je vidět, že to zrovna dvakrát moc dobře nepropíchne. A když ho tam teda jakoby skroutím, jak jsem to ukazoval tady na tomhle kusu pásku, dá se říct jakoby takovýhlem píčoviny tvarový, ne, ty vole, já mluvím zase jako kotek, ale to je jedno. Prostě tak, že jsem ho tam zakroutil, tak že to tam aspoň za to zachytne a nejde vyrvat ven. Za mě, já nevím, 25%, že bych to koupil. A vyzkoušel. Stojí to hovno, stojí to něco, asi dolar, dolar a půl, jeden tady ten hajzlík. Takže, nevím. Nepřijde mi to moc dobrý. Takže to nechám na vás, jestli si to budete chtít zkusit koupit nebo ne. A zatím se mějte. Čau, čau.